Tady už se nedá rozkladit. Zadarmo, tak je to v podstatě, tak je to jiný, než když by si to měl platit. A já říkám, no a jako se zvenku nemůžete asi brát lidi, že? A on říká, ne, jenom rodiny, příslušníky a já nevím, jak on to říkal. Jo, však se domluvte s manželem a přijďte, jako. Tak jsem nechtěla zase říkat, že jsou cizí, jo. To může být, já ho neznám vůbec. Akorát se díval, že mám hrozně malou nohu. Když jsem si lehla, říkala, vy nevím, máte rodičku jak popelka. No tak...